Byla jsem strašně moc spokojená, dokud nedošlo na tu konverzaci ohledně té školy. Já si vážím toho, že chci, abych měla vzdělání, ale já si myslím, že teď ta škola by mi byla jenom přítíž, takže já opravdu nezvládnu mít školu. Mně to přišlo, jako mohla bych, ale tím bych si zpomalila moji práci, která mi dává peníze. A to já se nemůžu dovolit. Musím taky chápat, že je přesně starší a vyrůstala jinak každý z jiných asi vlastně generací i poměrů. Takže samozřejmě já to beru, pro mě je taky škola důležitá, ale to, jak to řekl, on mě opravdu ranilo. Poďme zistiť, aké má Domi pre Dušana vysvedčenie. Tá stredná je taká, že v mojom ponímaní je to také niečo, vieš, že máš niečo nedokončené, vieš. Neuvedomoval som si v podstate tú druhú stranu, tú tvoju stranu, ako to ty vnímaš. A skôr je to o tom, že ako to vnímam ja, ako ja sa s tým musím vysporiadať. OK, však whatever, proste teba špecifikuje niečo úplne iné. Teba tvorí to, že v podstate si chytila vlnu, že si proste osobnosť sama so sebou, taká, aká si. A to je pekné, vieš. Momentálne sa spojili dva různé světy. A ještě se chci zeptat, jestli by si zvládl to, že by tvoje žena byla třeba v nějakém směre úspěšnější než ty. Na to pro tebe nějaký... viem veľmi exaktne a presne odpovedať. Pretože môj najvážnejší vzťah bol presne o tom, že moja partnerka zarábala viacej, bývali sme u nej a mne to nevadilo do momentu, pokiaľ to ona nezačala vyťahovať, ale v štýle, že ja som sa fakt už potom na konci cítil menej ceny v tom vzťahu. Nikdy bych tě za to neodsoudila, že bys vydělával méně než já. Nikdy bych to nevytahovala. Jenom v případě, že bych tě živila celou dobu. Už se mi to stalo taky a už nechci nikoho živit. OK, hej. Za mňa znova sme niekde, že tu a po tomto rozhovore sme zase tu, vieš. Takže progres. To zvyšovanie hlasu. Ja som nikdy nebol ten, ktorý by sa chcel hádať. Ja nenávidím hádky. Zvýšil som hlas iba vtedy, keď niekto ho prvý na mňa zvýšil, vieš. Ja ti neviem povedať a neviem ti slúbiť, že by som to nikdy nebol schopný spraviť. Ale viem aspoň nejakým štýlom si na to dávať pozor. Já jsem byla v situaci, kdy to bylo jenom horší a horší tím, že jednou zvýšil hlas, tak to šlo jenom z kopce. A já ti nikdy nedám tu potřebu na to zvýšit po mně hlas, ani nechci, abys to měl v hlavě, víš? Hej. Zase. Já končím. Kdybych to neřekla, tak bych si to vyčítala a mám radost, že jsem mu to mohla říct do obličeje. A doufám, uvidíme, kam to půjde. Jako já ráda s ním budu budovat něco, protože je to fakt krásný muž a je velmi rozumný.